Takže čau lidi, vítám vás u nové série videí z Minecraftu. Hej. Kam jdeš? Takže čau to lidi. Jsme tu zase já a TS Čech a Volňas. Jdeme natáčet naší první epizodu Survivalu. A myslím, že bychom mohli začít, takže jdeme na to. Jdem? Jo. Takže kde začneme? Že by tam poudamo? Aha, to mi taky nešlo. Jo, a chtěli jsme vás upozornit na to, že budeme natáčet videa, dejme tomu, jak často? Dvakrát týdně. Dvakrát? Asi tak, no. Takže my už máme tady ty věci takhle trochu prostě daný. A Jsme natáčeli první díl, ale z ničeho nic se nám vypnul program na natáčení, takže... Tohle je náš první díl. Takže já začnu tady, jo. Vchod by mohl být někde tady. Tady bude vchod, jo. Myslíš, že to bude takový podzemní barák? No tak ne asi, když to stavíš do kopce. Jo. Vlastně... Udělám, No to mě... Co? Až budeme do popisku psat ten seed, tak to se asi napíšem. Jo? Ten seed má asi tak 20 čísel, nebo to já vím. Aha. 15 nebo nějak tak. Nechtěl bych to psát. Jak kdybyste si chtěli taky postavit vlastně dům na stejném místě, tak jdi ven, potom jdi ven. Co? Pojď ven. Odkud jsme vlastně přišli? Kdyby O tam to asi, no. někde tam tím směrem to bylo, myslím? Jo, tam někde to bylo, no, myslím. Takže... To tam možná někdy možná někdy umřeš, tak jim to ukážeš, tak jim ukážeš cestu. Mně se to trochu seká, takže já se k vám hned vrátím, jak přestat. Takže jsem tu zpět, už se mi to neseká a jdeme na to stavět tam. Tady bude ten vchod. Vojto, jak ten nějak tak bude asi vypadat? Já už tady trochu stavím. Tak já bych to udělal takovou přední stěnu, jako kdyby se ho prosklenou. Tuhle, tak to... Nevím, tak počkej, já dojdu pro písek. Nejdřív zabiju. No počkej, já ti hodím ještě jednu lopatu, abys ho nabral fakt hodně. Protože já bych to postavil i ze sandstone. Tak jo. Uděláme si pak malou farmičku. Uděláme si pak malou farmičku na prasata. Na prasata? No. Tak hrajeme na verzi 1.7.5, protože 1.8.1 se nám laguje, tak tam přišla lepší tahle. Tak já myslím, že ještě se nějak musíme dohodnout tam na těch videích, jak to bude dlouho. Jak dlouhý budou videa. Teď máme natočenou zrovna 4 minuty přesně. Teď. Tak tento první díl by mohl být tak 15 minut. A další by byly půlhodinové. Okay. Já už totiž budu muset ve 4 jít, tak. Hodil jsem ti tu lopatku? Jo, hodil. Jo. Trochu sandu už mám. Ber ho fakt hodně, jo. Mám tak 15. Tak ještě. Budeme potřebovat tak 10 staků. Takže ten dům bude mega. Sakra. Rozbilo se.
Že... Našel si po cestě nějaké ovce? Jo. Tak je zabij. A víš proč? Na postel. Tak nemám rád. Ale to taky. Nemáš rád ovce, jo? Do hajzlu. Ne, je postel, co je z nich. Jediné dobré využití. Hej, našel jsem To je tak jako železo, většinou, našel jsem že z železo. nich má. Našel jsem železo. Tak ho tam nech ležet. Ale ještě jsem ho nesebral. Tak ho tam nech ležet. Jo. Tři, ještě další dvě. O, další. Tak, jenom tady dám krafťák. Dám si další lopatu. 5 železa mám. A by to až mohlo být. Asi někde tady. Tak. Tak co by na to? Necháme to tady takhle. Kde seš? Já. Já zapomněla, kde bydlíme. Na druhou stranu. Tak já zapomněl, kde bydlíme. Mám 2 staky 27. Víš tebou, tak už se vracím. Tak já už jdu. Ale opravdu zapomněla, kde bydlíme. A nebo by tě mohli zabít zombici, ale to by zase neměl žádné věci. Už jsem to našel. Sakra, jsem blbej. Nemůžu skákat. Už běžím. To je dobře. Už běžím. Žádné ovce jsem nenašel. Tady protože tu máme za takhle vytěženou přední stěnu. Pojď, radši už musíme. Počkej, máš uhlí? Já mám trochu dřeva. Jo, mám 8 uhlí. Jo, tak dobrý. A hned tam dám svůj stak písku a z toho tvého udělej sandstony. Jak se to dělají, ne? Jo. Teď máš? Já jsem se malé posral. Já jsem se takhle... Jak to přišel? Jo, no. Já teď jdem do krafťáku a to přijde zombie. Potřebuji ještě jeden písek. Přesně jeden? Jo. Udělej si hladké. Ty se dělají ještě, že dáš zase tam 4. Žak. Vím, ale počkej, já mám dal. Počkej, 1, 2, 3. Co to chtěl? Dobrý. Creeper, to řídí, ho jdu zabít. Ještě aby na po druhé nebouchnul. Asi Bum. tak. Mám dělat i hladký? Jo. 2 creeperové, help me! 3 creeperové! Shit. Pojď, Pomož mi zabijeme se ho. vypořádat tady s tím. Au. Jo. Nechnu. Máš? Stopni to a zaplácáme tady tu díru. Tak plácej. Dobře. Mám 40 hladkých. To je málo. Budeme muset jít. Další díl by se mohl pojmenovat na extrémní těžení. Budeme mít 10 minut už. Minut, tak můžeme dát víc než 15 první díl. Jo. Ještě za
musím říct, že peče se to dost pomalu. Je to? Máme, no, já vezmu 14 skla tady. Hej, ty jsi. Co ty jsi říkal, že máš 40 hladkých? Tak mi je dej. Počkej, ti hodím 20. Tady. Okay. No, to bude skleněný. 3, 4, Jo, 5, tady pod. jo, to je tady bude. Au! Sorry. Aha, to. Čekáš, že to zombík. Bacha! Tak teď to byl zase zombík. Já to můžu. Já za chvíli umřu. Vykakat se na to můžeš. Bacha, z další zombík. Myslím. No, není. Já. Za chvíli je to infarkt fakt jak. No tady jednou už máme si kam schovat tady. Já se k vám zase vrátím. Sakra. Proč mi to ti zombíci dělají? Já se jich bojím. Ještě když se mi to tady takhle seká. Mně z toho zombíka padlo železo. Fakt? No, já zdechnu. Teďka já jdu dovnitř. Jo, pojď, stále dveře, dělej dveře musím. Já udělám dveře. Vyrobě. Jdou sem 2 zombíci. Ještě ne, počkej, dělej, vyrobě. A dej se ty dveře, okamžitě. Enderman a 2 zombíci před dveřma. Dělej, to mě nenápadí. Trvá na tom tak dlouho vytvořit 2 dveře. Ale pojď, dej tam. Pozor! Jo, ještě pojď. Tam ten. Šli pryč. Jo, máme dveře. Uf. Takže já se k vám vrátím hned, jak se mi to přestane sekat. Víte, že jsem tu. Hej, zombíci se snaží. Zabijem. Ne, já se najma zabiju. Ahoj. Pecku přes dveře? Fakt? Co? Já si tady peču maso. Myslím, že si tady peču maso. Hej, help. Ne, tak ne. Další zombík. Pošli na něj. Já to budu dělat takhle postupně. Hej, to maso bude dohromady. Přidej tam ještě nějaké dřevo. Tak. Ještě 2 skla. Nebo 10, no proč ne. Ahoj, mám u sebe víc skla. Tak. 6. Tak jo, ten. Bacha. No, já nevím, co mi je. Teraně, pojď dovnitř. Já se normálně bílej krátce. Hej, do hajzla nemůžu dovnitř. Mě to blokujou, bacha. Moc. Já chcípám. Tak zalez. A neotvírej. Mám půl srdce. Zavři. Dělej, zalez. Budeme si fakt muset dělat farmu na prasat. Jo. Já musím těžit zombie. Hej, takže, jo. Jsme tu. Chceš sem solony, že jo? Počkej, já jen... 2. Jo.
Dám pec dřevo. Děláš Uhlí, no. dřevěné. No a co? Pojď, mi 20 tuny aspoň. O, nebo pěkně. To je hustý. Ty brďo, mám na hlíny. Koukej, to vypadá jak mravenec, co? Pojď sem, dolů. A dívej se přes sklo na mě. Počkej. Tady jenom něco naplácám. Ať když tam budeme drop, tak ať nám to nejde vidět zvenku. Ale podívej se. Kolik už natáčíme? 16:31. Ne přes sklo, buď venku a dívej se na mě. No. A koukej, to vypadá jak mravenec, můžu? Okay. No. A to vypadá jak mravenec. Aha, šápu. Teď ještě 2 bloky nahoru. Mě už hrupla lopata zase. A já už jsem to skoro dodělal. Tak v příštím díle bychom udělali úplně hromadné kopání. Cože uděláme? Hromadné kopání písku. Jo. Protože budeme potřebovat sakra hodně nadu. Hodně, hrozně moc. Podlahu bych udělal z cobblestone. Ale zdi. Jsem tam vypalit železo, ale neber mi ty levely, please. Jo. Ještě jedno sklo mám. Já tež. To už nám je asi na nic. A strop bude z čeho? Strop? Nevím. Nemusíme nějak dělat. Teďko. Jako teď ne ještě, ale... Hledování do budoucna. Nevím, možná bychom to mohli dělat z dřeva. Jo. Takže nevím. Už nám tu uvnitř narostla tráva. Hej, semínka jdou taky spálit. Semínka? Ne. A ty budeme potřebovat na farmu. Ze mě ze zombíka padlo železo, to je fakt jako... Kde to žijem? Aby ze zombíku padalo železo. Ale ty sazenice jdou pálit. A nepovažujte mě za debila, že jsem nevěděl, že ze zombíku padá, že je to v Minecraftu normální. No tak jsem to nevěděl, no a co? Mám jeden střelný prach, ještě 5 a můžeme si udělat ty jeptičko, které by nám bylo asi... Na co? A hovno. Já tam teď přihodím svoje maso do CPC, co tady si dal? Co jsem tam už dal. Je to vraždí prasata. Ať máme úplně haldu jídla. Tak jo, aby jsme se o to pak nemuseli zajímat. Ale konec bude, takže čau. Takže co?
Kecáme, konec ještě není. Takže co teď ještě uděláme? Zavřeme dveře, aby se sem nedostal žádný No, šmejt. tak to je jasný. Mně jídlo stačí, zbytek si vem. Ne, dáme to do česky. Já ale u sebe si nechám si u sebe ještě 6. 10 steaků si nechám u Mám sebe. 28 kotlů, bude stačit zatím. Já si nechám u sebe 10. A tak já už bych to ukončil. Si nechám 8 kotlet. Jo. Takže... Tak jo, no. Tak ukončíme to. Takže... Uvidíme se u příštího dílu. Kde budeme už sbírat, nebo prostě těžit hodně Asi písek, natěžíme hodně písku a trochu prohloubíme dům tam dozadu. trochu jídla. A berem. Tak to bude celkem zase nuda, no. Ano. Takže, a to je jedno. Takže, čau. Čau.